Jedna z nejprodávanějších květin na našem e-shopu 100 růží Red Delta. 70 cm, 50 cm. Je tam naprosto skvělá cena díky tomu, že jsou tam nádherné růže Solero, žluté, podívejte se na ten tvar květu, a růže Red Torch. A ty žluté růže jsou levnější než červené růže, proto ta kytice vychází cenově fantasticky. Takže takhle vypadá Red Delta v 50 cm a v 70. 100 růží Red Delta.